Na stanici Hvězda přinášíme zprávy. Etiopie. Na přátelskou pracovní návštěvu přicestovala včera do Addis Abeby vládní delegace vedená místopředsedou federální vlády Rudolfem Rohlíčkem. Delegace posoudí s představiteli Etiopie další možnosti tradiční hospodářské spolupráce a obchodní výměny mezi oběma spřátelenými zeměmi v rámci smlouvy o přátelství a spolupráci. Takže ne. Ergo, kolikrát ti mám říkat, že máš mít pořádek tady, podívej na tu židli tady. Si to dávej prostě někam, tam kam to patří. Říkám ti to naposled. Tak to není čas. Čas. Jasně, nemáš čas. Jau. Prosím tě, nech toho. Nech toho, dej mi to. Sedni si sem, já jsem ti vyklidil židli, prosím. Posaď se, dej si pauzičku a poslouchej, jak se to má dělat, jo? Koukej se. Jo, jak houslista, rozumíš? Šup. Slyšíš to, jo? Ten rozdíl, a ne tvoje mrdlání. OK. Hele, ten tvůj kluk. Ale Vítra má zkoušky na FAMu, no, tak doufám, že mu to vyjde, no. Teď víš, jak je do toho zažranej, no. No jo, no. Další rejža. Přes práci, soudruzi. Jak to jde? Soudruh Novák? No, to jsem já. Čest práci, soudruhu. Dobrý den, dobrý. Pojďte na chvíličku se mnou. Miloši, pracuješ tady 20 let. Práce ti jde od ruky, my to víme. My ti toho mistra dáme. No tak roky na to mám, tak proč ne? No výborně. Tak víš co, tak mi to tady podepiš. No, já myslím, že se na to zatím ještě necítím, protože ten čas a rodina a tak. A já mám i fotbaly a tréninky a nevím, jak bych to zvládal. Víš co, soudruhu? Tvůj syn bude dělat zkoušky na výběrovou filmovou školu. Talent nestačí. A nezapomeň, strana je strana. Jo. Tak jestli tě můžu poprosit, že bych si to ještě rozmyslel, dej mi čas. No dobrá. Tak do zítřka. Co chtěl? Co myslíš? Chci, abych vstoupil do partaje. A proč? No, nabízí mi to místo mistra. Ježišmarja. Ty vole, to ti asi zvýšej plat, ne? No, ne. Neříkal o kolik? A do strany. To ne. Ježišmarja, do strany nemůžeš. Bože můj, to nemůžu Petrovi udělat. Petr se potřebuje dostat na tu školu. To mu nemůžu udělat. Ale dostane. Teď on je šikovnej. To zvládne i bez toho. Ale do strany. To ne.
Gratuluju, soudruhu mistře. Díky. Čest. Jo. Tak teď. Už si to doděláš sám. Že jo? Soudruhu mistře. Stole stará rýpa není stará, už je po dešti a svět je blažený. Ach, muži, nemračte se na ženy. Za ten déšť, co nadělal nám louží. Vždyť neumil jen listy kopřiva.